Ahoj děti, tak kterou stránku z Matýskovy matematiky probereme dnes? Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná čtyři plná hvězdička a začneme samozřejmě prvním cvičením, které otevírám a co to budeme dělat na kupování. No, tak Matýskův obchod, co nám tady nabízí? Houby. No, ale čtyři různé druhy, tak co to je? Tohle je bedla za korunu. Pravý hříbek za dvě. Tohle je taky hříbek a my tomu, když to najdeme, tak říkáme babka, jo? Tak já tomu tak budu říkat. No, možná, že tomu někde říkáte jinak, no. Babka. Ta je za korunu. A tohle je houba liška a ta je také za korunu. Tak to jsme si představili houby. Jo, ještě tady Matýsek přemýšlí nad něčím, že když má dvě jedno koruny, dvě koruny, že to může vyměnit, Je to má stejnou hodnotu jak, jako jedna mince, na které je dvojka za čili dvou koruna. Pojďme si to procvičit. Interaktivní cvičení. No a tady máme zrovna tu houbu lišku za dvě koruny a čím to zaplatíme. Samozřejmě mincí, na které je dvě, dvoj koruna, dvou koruna, jo? Tak, babka za korunu, No, ne za jednu minci, to by bylo málo, ale na ní musí být napsaná ta jednička a jedno korunu. Tak, no, ale pozor. Hříbek za dvě koruny. Tady tímto nezaplatím, tam jsou dvě dvou koruny. Dvě a dvě, koukejte, jak to odskočilo, dvě a dvě rovná se čtyři. Jedna a jedna rovná se dvě. Dvě jednokoruny koruny a zaplatím houbu za dvě koruny. Tak, no, tohle je to samý. Takhle. A tady zaplatím korunou. A k mě chválí, takže se pustíme do tady těch úloh. Ale my jsme si ještě nepřečetli ne zadání, jenom měníme tady peníze, tak šup, zadání. Čtí, utvoř otázky a odpovědi, počítej, napiš a Vymaluj. Dobře, tak nejdřív číst zadání první slovní úlohy. Emo, máma kupuje babku za korunu a lišku taky za korunu. Otázka. Ne Ema, ale kolik zaplatí maminka za ty houby? Jaký? Kolik zaplatí za ten nákup? Tak, to jdeme vypočítat. Za babku korunu, tady to je a tady to je. Takže píšu jedna. A ještě něco budeme kupovat dál, nebo ne my, ale maminka. Takže A, znaménko plus. A jedna koruna za lišku. Jedna a jedna. No, to bych si mohl pomoct tady tou peněženkou, když už mám vymalovávat. Koruna za babku, koruna. Zališku dohromady. Jedna a jedna jsou. Píšu znaménko, rovná se dvě. Tak, a ještě jedno vymalovávání, ještě jedno vymalovávání ve měšci. no jo. Hmm, ale co já to mám vymalovat? Když já tady mám jenom jednu korunu a abych zaplatil jedno korunami, dvě koruny, tak bych tam potřeboval ještě jednu, jako je to tady. No, tak to za, zaplatím dvou korunou a je to. Tak, a vybral jsem si tuhle. A kdybyste si vybrali tu druhou, tak se taky nic neděje. Má úplně stejnou hodnotu. Tak, jdeme pokračovat dál. No počkat, já jsem vlastně neřekl odpověď. Nejdeme pokračovat dál. Takže otázka byla, kolik zaplatila maminka za houby? Odpověď, maminka za houby zaplatila dvě koruny. Tak, na tu odpověď nesmím teďka v té další úloze takhle zapomenout. Takže pokračujeme dál. Takže začínáme tady nejdřív číst. Mámo, Emma kupuje hřib a lišku. No. otázka. Pozor, ptáme se teda na Emu. Kolik zaplatila Ema? Vypočítáme. No, a tady to není napsané, tak musím do obchodu. Jo, za hříbek dvě koruny. Píšu dvojku. A budeme kupovat ještě něco k tomu. Takže znamenko, které znázorňuje, že budeme přidávat. A koruna za lišku. Dvě a jedna. Teď si zase pomůžu tím tou peněženkou. Jedna koruna, druhá koruna za, liš, za hříbek a jedna koruna za lištičku, takže dvě a jedna jsou, znamenko rovná se, tři. No. A teďka ta odpověď. Připomenu si otázku, to je nejlepší. Kolik zaplatila Ema za nákup? Odpověď. Ema zaplatila za nákup tři koruny a jdu do měšce. A v měšci, jo, tři koruny, ale tady nejsou tři jedno koruny. Jsou tady tři mince, ale to je, to je, moc toto. Takže jak to zaplatím? No zaplatím to jednou korunou a jednou dvou korunou. Jedna a dvě rovná se tři. A nebo jsem to mohl vybrat tyhle ty dvě. To už záleží na vás. No, takže dvě slovní úlohy společně a já si myslím, že ty další dvě slovní úlohy už zvládnete sami. Přerušte si video a za chvíli porovnáme svoje řešení. Tak máte? Já otevřu to řešení. Tak, takže jak jste pracovali tady? Četli jste: Emo, Ola kupuje bedlu a babku. Řekli jste si otázku, kolik korun zaplatí Ola za nákup a teď jste počítali jedna koruna za bedlu a jedna koruna za babku, jedna a jedna jsou dvě, tady jste vymalovali dvě koruny a tady můžete buď tu jednu dvou korunu, ale kdybyste vybarvili takhle dvě koruny anebo ještě takhle dvě koruny, tak to vůbec nevadí, je to také správné řešení. Prostě jste zaplatili z měšce dvě koruny. No a odpověď: Ola zaplatila za tenhle nákup dvě koruny. Olo, jste četli u té poslední slovní úlohy. Ála kupuje lišku a ryb. Kolik korun zaplatila Ála? Sestavili jste příklad. Koruna za lišku a k tomu ještě dvě koruny za hříbek. Jedna a dvě jsou tři. Tady jste vymalovali taky tři koruny. Klidně to mohlo mít i tohle řešení. To je další možnost. A nebo taky tohle řešení. To jsou taky tři. A nebo taky tohle řešení. To jsou taky tři. Možná, že všechna řešení se ve vaší třídě objevila, ale odpověď byla asi jediná podobná správná. Ála zaplatila za nákup tři koruny. Tak jak se vám dařilo? Já si myslím, že dobře a že jste se u Matýskova nakupování hodně pobavili.